Takže ještě jednou ahoj všem a jelikož na streamu máme asi hodně nových lidí nebo přespolních, kteří se úplně do Brna na meetupy nedostanou, tak do mě ještě nezná, tak jsem Zuzana, koduju už něco přes 3 roky a nejvíc mě baví animace a kodování nějakých netradičních designů. Dalo by se říct, že měním divoký sny designérů ve skutečnost, a nebo se aspoň o to pokouším. No, pojďme se podívat na to téma té mojí dnešní prezentace, kterou jsem pojmenovala Všechno je timeline, ale ono by se vlastně dalo říct, nebo nějaký podtitul té prezentace by mohl být Po strasti plné a dlouhé cestě plné pokusů a omylů jsme našli způsob, jak psát animace, který nám tady nějak vyhovuje. K těm animacím jako timeline tak se dá přistupovat od začátku, od nějakého návrhu až po nějaké to naše technické řešení, které prostě vyrábíme my, kodéři, vývojáři. Začnu hned první ukázkou. Tohle je screen z programu After Effects. Kdo dělal nějaký animace, tak to určitě zná. A tady tenhle ten panel se příhodně jmenuje Timeline. Takže na levé straně vidíme ty naše animované elementy, na pravé straně vidíme grafické znázornění toho děje. Ta timeline má nějaký začátek, má nějaký konec, nahoře se nám zobrazuje čas, což můžeme brát jako nějaký průběh té animace. Modrý ukazatel nám znázorňuje, kde my se zrovna nacházíme. A ty obdélníčky nám znázorňují, kdy se co vlastně s jednotlivými elementy děje. Přejdu k další ukázce. Tady už budeme přímo v prohlížeči a budeme mít reálnou animaci na webu. Ten JavaScript, který většinou používáme při dělání animací, tak nám dává relativně volnou ruku, jak to vyrobit. Ale za mě je prostě dobré držet se pořád nějakého stejného rámce. Takže já to otevřu. Takže, jak jsem řekla, tady máme reálný kód v prohlížeči. Animaci jsem vytvořila pomocí GSAPu, protože to je knihovna, kterou používáme u nás docela rádi na animace. A tady tento panel si tam můžeme přidat. Je to vlastně element a je to feature, kterou má GSAP vlastně v sobě. Takže můžeme si animaci přehrát. Můžeme ji jakoliv přetočit. Můžeme si ji tady třeba zpomalit a pustit. Ty devtooly jsou dobrý hlavně na nějaký jako debugging, na nějaký odhalování kolizí elementů při animování. Ale tady v tomto případě to podle mě skvěle ukazuje to, co se vám tady snažím předat dneska. Že máme prostě nějaký rámec animace. Máme začátek, konec, průběh. Kdybych vlastně chtěla graficky znázornit, co se v té naší animaci na tom webu děje, tak ono to bude vypadat úplně stejně jako v těch After Effects. Tady vlastně červené značky na bocích nám znázorňují konec a začátek animace. Jednotlivé linky zase znázorňují ty naše elementy,
a zelené bloky, ty obdélníčky nám ukazují, co a v jakém čase se děje. Což je prostě hrozně super, protože máte pořád o té své animaci nějaký přehled. No a i když mi jde dneska hlavně o představení toho mentálního konceptu, tak mi to nedá. Musím vám tady ukázat, jak vypadá kód vlastně takové animace. Je to vlastně dost podobné pořád tomu, i tomu grafickému znázornění. Pořád mám dobrý přehled o tom, co se kde děje, co se nastavuje a podobně. U té timeliny je dobrý, že tam nejde jenom o čas. Jmenuje se to sice timeline, ale ten čas můžeme vyměnit za jiné jednotky. Animace může být dlouhá třeba na určité pixely. Nebo nám může k tomu pomáhat nějaký progres na scrollu. A to je moje druhá ukázka. Je to úplně ta samá animace, ale tentokrát je ovládaná scrollem. Jo, takže tam, kde bychom byli jako časově někde, v nějakém místě, tak to nám nyní udává ten scroll. No, a co mě na tom všem vlastně baví nejvíce, je, že mi to opravdu hodně ulehčuje nějakou práci. Je to unifikovaný pattern, je to všeobecně použitelné a je dobrý, že každá dobrá animace, teda každá dobrá knihovna na animace nějaké takové řešení na ty timeliny má, ale dá se to samozřejmě, tady to se dá aplikovat, i když žádnou knihovnu zrovna nepoužíváte. Pro mě je úplně obrovskou výhodou přehlednost, čitelnost a představitelnost té animace. Já vlastně vím, co od té animace můžu čekat a vím, co je v tom kódu, i když jsem ještě třeba neotevřela ten soubor. Popsala bych to tak, že prostě animace vám nevisí nikde v nějakém vozovkách vzduchoprázdnu. Ta timeline nám dává prostě rámec, nějaký kontejner ohraničení, ve kterém my ty animace tvoříme. A to je vlastně všechno. Takže děkuji za pozornost. Ty jsi byla nedávno v podcastu Na vzhůru dolů a my máme si ho poslechnout, ten podcast, a o čem případně byl? Tak určitě bych doporučila všem, aby si ho poslechli, protože jsme tam řešili docela aktuální téma. Jednalo se o práci na dálku. Řešili jsme vlastně, jak to má, kdo, komu se pracuje z domu dobře, komu špatně. Nějaký tipy se tam sdíleli, jak si to ulehčit. Takže doporučuji určitě poslechnout.